Takže já než předám Pétě ještě slovo, tak bych ráda představila práci Báry a Renáty. Tereska Zemánková napsala takovou krásnou úvodní řeč pro Renátu, takže podnětem k volné tvorbě Renáty Drábkové se stal pobyt v Indii, kde za přispění meditace uvolnila svůj tvůrčí energii. Čerpá ze svých prožitků, představ a emocí, kterým tvůrčím aktem vtiskuje konkrétní podobu. Její spontánní tvorba, založená na prvotním impulzu přicházejícím z podvědomí, se blíží kreativním procesům autorů, které zařazujeme do Artbry, umění v surovém stavu. Její práce s energií a reflexe přírody krystalizuje do jednoduché linie. Delikátní, estetické až dekorativní provedení umocněné podkladem z hedvábných a ručních papírů, což jsou ty práce na papíře z Indie, neubírá na intenzitě obsahu, ale naopak jej podtrhuje. Stylizace kresby prostupuje až ke znaku a symbolu, koncentruje v sobě energii, se kterou autorka soustavně pracuje, aniž by se nechala strhnout moderními trendy a lacinými gesty současného umění. Tak to je Renáta Drábková a autorka textu Terezie Zemánková, která právě odešla. Dobrý večer. Já jsem vám všem chtěla poděkovat za pomoc, protože je to taková zvláštní souhra náhod, jak jsem se tady já ocitla, protože já jsem herečka a kontra mám lásku k Indii a učím jogu. A Renáta začala navštěvovat moje lekce jogy, kde jsem já vedla ji, a tak dostala slovo návštěva Indie její, tak jsme se tak rozkomile sedli. S tebou se znám taky už dlouho, kdy zase Jitka byla na pomocná při stavbě školy v Indii v Himalaji, takže pro mě vlastně je nováček jenom Barbara, takže to žádný. Tak já jsem chtěla moc poděkovat za to, že víte, že tak 10% výdělku půjde na děti, já tam učím jogu, dělám to v rámci svého volného času a myslím, že to dětem podle toho, co tvrdí psychologové, pomáhá. A nemáme na to žádné prostředky, takže naposledy jsme dostali podložky vyřazené z jednoho yoga centra, tak teď budeme moct zakoupit nové, tak mám to znovu radost. Děkuji vám.